Okay, so let's pretend that we are live. Are we live? Ahoj, jsme tady naživo, ano. Okay, guys, it is crazy times out there. Přátelé, bláznivý časy se nastaly tady ve světě. And for us, aware little bunnies, it can be very intense. A pro nás, malí králičky, to může být velmi intenzivní. There is a huge amount of fear, anxiety, worry, stuff going on for a lot of people. A je zde mnoho velice, velice naštvaných lidí a je zde mnoho napětí, stresu, depresí pro mnoho, mnoho lidí. And I get it, because if you're going to lose your job or your husband's lost his job, where's the money coming from? A já to chápu, já vím, ztrácíme práci, manžel nemá práci, nemáme peníze, odkud přijdou peníze, jak se uživíme? So now, more than ever, you need to go to your questions and go, what else is possible with this? A nyní více než dříve je potřeba jít do otázek a zeptat se, co dalšího je možné s tímto vším. Everyone is always telling me the universe has your back. A každý mi vždycky říká, vesmír nám kryje záda. What if it actually did have your back? A co když se to opravdu děje? Co když opravdu nám vesmír kryje záda? That means what if this is going to work out way better than you can imagine? A co když toto se vyjeví úplně daleko jinak, než jste si představovali? If you are any kind of natural therapist, buzz, you know, practitioner, any kind of body worker at all. Pokud jste nějaký praktik nebo někdo, kdo pracuje s tělem, máte dotykové masáže nebo tak něco? You are actually going to be in high demand in the coming months and years. Příští měsíc a příští rok bude po vás velká poptávka. Because most medicines are not going to be the cure or the solution for what's going on in the world. Řekněme, mnoho léků nebude výsledkem a proléčení mnoha lidí ve světě teď. But our bodies have natural systems to cope with anything. Ale naše tělo má přírodní systémy, aby se vším vypořádalo. And Happy Mouth is one of those systems that activates your body's natural capacities. A juhu, Happy Mouth je jeden ze systémů, který může aktivovat vaše přirozené systémy pro obranu těla a přirozené schopnosti vašeho těla. Your body was designed to self-generate and heal and deal with anything. A vaše tělo bylo vytvořeno, aby se samo dovedlo opravit a přetvořit a cokoliv léčit. And actually, three of the points we have in Happy Mouth are designed to give you more awareness, more clarity, and more smart. A tři z těch bodů Happy Mouth vám dají více uvědomění, více, je to bod chytrosti a více ten třetí, bod third one was, smart, intelligence, clarity, jasnosti. Yeah. Ano, ten třetí byl bod jasnosti. Because it's one thing to have more awareness and more clarity, but if you don't know what to do with it, then what's the point? Jedna z věcí je, že vám to dá tedy více jasnosti, více vhledu, ale když nevíte, co s tím máte dělat. So actually in that 3-day Happy Mouth class, we are training you to be able to access your body's own knowledge and wisdom. Tak vlastně v tom 3-denním kurzu Happy Mouth my trénujeme proto, abyste dosáhli na vlastní schopnosti sebeléčení těla a na vaše vlastní moudrost, jak se říká. So that everyone's saying, take more vitamin C, take vitamin D, take vitamin B. Každý říká, vemte si vitamin C, vitamin D, vitamin B. So you can ask your body, so truth body, is that what you require? A vy můžete požádat své tělo, ano, pravdu tělo, je to to, co právě teď potřebuješ ode mě? And if it's yes, okay, how much? A pokud je to ano, tak potom se můžete zeptat, a kolik tedy? And body, a lemon squeezed in warm water, is that something you require? A třeba se zeptáte těla, a třeba jako vymačkat si citron do vody trochu, to je to, co potřebuješ třeba teď?
Now, later. Nyní nebo později? How often? Every hour? Jak častokrát? Každou hodinu? So, I'm getting off the topic because we wanted to quickly talk about what's the thing with this live streaming of the three-day class. A já bych se tady teď chtěla vrátit, o co tady vlastně jde v tom třídenním kurzu, v tomto streamovaném online třídenním kurzu. Because we don't live stream the class anymore. Protože toto normálně neděláme, není to pravidlem. It's an advanced body class. A je to v podstatě velice pokročilý kurz tělesných procesů Happy Mouth. You need to be able to practice finding the points in somebody else's head and you need to get those points activated on your head. Je potřeba, abyste praktikovali ve dvojicích, abyste mohli to zkusit na někom a ten druhý to dělal zase na vás. So in this live streaming of the class, we have come up with some ways to get around that. A my jsme v podstatě narychlo našli řešení, jak toto udělat v této nelehké situaci, jak můžeme vlastně praktikovat. So you will have a manual showing you exactly all the points. A budete mít manuál po ruce, který vám ukáže všechny body, kde budete mít všechny body. So you will easily be able to see. Budete lehkostí vidět všechny body a budete mít diagramy s nákresy, jak to vypadá. You're going to be able to see me putting my fingers on the head on the points of a person, so you'll be able to see that. A uvidíte mě, jak demonstruji toto na druhé osobě, a uvidíte to zblízka, budu tam zaměřovat kameru. You focus your camera on there, don't you? Yes. Yeah. Okay. And so we ask you if you can have someone come into the room and you find the points on their head and they find the points on your head. A tak my vás žádáme na tom kurzu, abyste se někoho přizvali k tomu kurzu a on bude praktikovat na vás a vy potom na něm, aby našli ty body na vás a vy na něm. If that's going to be tricky for you, there will be a time every day where we say, okay, I'm going to show you all the points for today on a head. Get your person in the room now. Pokud toto pro vás bude složitější, tak ještě jsme se domlouvali také na tom, že vždycky stanovím jeden každý den dobu, kdy budu demonstrovat všechny body, které jsme se za ten den naučili, abyste si to mohli vyzkoušet. And at any time during that 3 days, you can ask me to clarify or show you again. A každý další den mě můžete se zeptat, jako kdy tady budeme zase praktikovat, abyste se mohli přizvat tu druhou osobu. Because that's what we would do in a live class, right? Tohle bychom dělali na živém kurzu, že? You'll be able to ask questions because we'll have the translation. Susanna will be there in Czech, Christina in Hungarian. So you'll be able to ask questions at any point. A v jakémkoliv bodě toho výkladu nebo během kurzu se můžete ptát, naživo otázky pokládat, co vás zajímá. Bude tam Zuzka na Zoomu, a také Eva, budeme překládat češtinu a potom Kristýna maďarštinu. Takže i v anglickém Zoomu my to přeložíme. At the end of the 3 days, you will have everything you need to be able to run sessions professionally on other people. A na konci třetího dne budete vědět všechno, co je potřeba k tomu, abyste profesionálně mohli spustit toto sezení na druhé osobě, na klientovi, pro rodinu, pro přátele. Now just for the moment with the whole virus craziness, that might be just you and your partner, you and your family. A možná právě pro tuto chvíli, v této bláznivé době viru a všeho možného, to budete možná jenom vy a vaše rodina nebo partner. But that's fantastic because there's no more distractions or excuses. Ale tady to je fantastické, protože vy nemáte žádnou výmluvu se tomu nevěnovat a v podstatě to i pomůže. And Shona, it might help, well, I'm looking forward because it might help me to get over these crabs and all that. And I can perceive the class is already coming and I can see it on everything I'm doing now and everything around in class. And já jsem si říkala, že jako opravdu na mě už ten kurz působí, že už vím, že se to děje a že nějak lehčeji proplouvám vším tím a všema těma sračkama, které se teď dějou kolem mě. Takže ani nemám čas na to myslet. I haven't got time to think of any crap. Yes, exactly. And the thing is, what if we have gratitude for the virus and say thank you because, you know, it's bringing forward possibilities we never had before.
A co kdybychom měli vděčnost, byli vděční za ten virus, protože nám to přináší možnosti, které tady nebyly možné předtím. So the bonus is you get to participate live and interact during the 3 days of the class. A máte tedy tam jeden z těch bonusů je, že můžete se zúčastnit naživo a můžete se tohoto kurzu vlastně jakoby zúčastnit. Did you say we gonna participate live, we gonna be on the online Zoom, yeah? That's what you meant. In the live stream, yes. In the live stream. Yeah. Ten Zoom bude naživo, vlastně bude to v reálném čase, nebude tam žádné prodlení, prostě to, co bude Šona představovat zrovna v tu chvíli, tak budeme vidět zrovna v tu samou chvíli u nás. Oh, jak je to ještě zlepší, jak se to ještě zlepší? How does it get better than that? And then you will also get access to the professionally filmed class of Dr. Tom facilitating the 3-day class. A poté také budete mít přístup k nahrávkám, k audio nahrávkám, ne, k videonahrávkám profesionálním doktora Toma, který tento kurz představuje v profesionální nahrávce v podstatě. And the great thing about that is that a lot of people ask some fantastic questions on that class, so it trains you as a practitioner to go, oh, if somebody asked me that question, what would I say? Well, then you've got Dr. Tom giving his version of what you should say. A úžasné je, že na tomto třídenním kurzu, který je nahrán, vlastně, tak tam bylo hodně velice profesionálních dotazů, byli tam zubaři, byli tam lidi, kteří to zajímá. A jsou to věci, které jsou tak všeobecné, které zajímají všechny lidi v podstatě. And as soon as I can get to Europe, which looks like maybe September, October, I will come and hold a live 3-day class there. A jakmile to bude možné, bude to pravděpodobně. And tak v září, v říjnu a budu moct tedy dělat živý kurz, tak přijedu do Evropy. And if you would like to come and do the class live, in the next year, it's only going to be $325 US for you. A pokud vás toto zasloví, pokud vás toto zajímá, budete mě chtít vidět, budete se chtít zúčastnit kurzu, tak to bude pouze $325 amerických. Now we always offer that to anyone who buys the recorded class. They always get that cheap price to come to a live class, but we've added that into the live stream. So it's you get a lot on the live stream. My toto vždycky nabízíme, pokud si někdo zakoupí nahrávku kurzu, tak vždycky nabízíme potom jít na ten živý kurz za tuto cenu. Ale toto je něco navíc. Máte tam, this live stream is be counted as a live class, but it's not actually live, isn't it? Exactly. So if you're looking to be a Happy Mouth facilitator, you will need to do 2 live 3-day classes, but we're counting this live stream class as if it was a live class. Yeah, got it. We said that yesterday. Jo, takže to tak je, že v podstatě sice to je tedy streamovaný kurz, ale budete mít možnost toto počítat jako živý kurz v případě, pokud byste se chtěli stát facilitátorem Happy Mouth. A ne, vlastně tyto 2 kurzy dohromady vám zajistí teda jednu z podmínek, která je pro toho facilitátora. Okay. So if you have any questions, please ask Susanna, ask me, post it in the group. We've only got a couple of days to get you, you know, get your manual to you, get you online. So don't leave it too late. We don't want you to miss out. Tak pokud máte nějaké otázky, ptejte se mě, ptejte se prostřednictvím hostitelů, Zuzky, anebo také Radky. My jsme tady, máme jenom 2 dny a ten den před kurzem je potřeba, abychom uzavřeli přihlášky, takže neváhejte, pokud máte ještě zájem, tak se přihlašte a nebo se jenom zeptejte na nějaké věci. Já jsem ještě, I just said something about details, so we've got just 1 day, we have to sort of give people these manuals and links and everything, so it's really vital to apply early. Yes, and because I am streaming from Australia, but in your time zone. Já streamuji z Austrálie, ale ve vaší zóně časové. So for you, it's going to be 9 a.m. to 5 p.m. For me, it's going to be like 6 p.m. to 3 a.m. or something. Pro nás to bude v České republice a ve Slovenské od 9 do 5 odpoledne, od 9 ráno, ale pro Šonu ta bude tam začínat 6 večer a končit někdy ve 3 ráno.
And Shona, we actually sent in emails you were sending in that we're changing time for summertime in Europe. Yes. So for that's me, gonna apply for us as well. Měníme čas vlastně v sobotu na letní, že? Takže tam bude nějaká časová změna, ale to je v podstatě zajištěno. Yeah, so for you guys it won't really make any difference. For me it does. Because it will still be 9 o'clock for you. Yes. Pro nás to nebude mít žádný význam, bude to stále 9 hodin ráno, ale pro Šonu ano, protože tam ten čas není. Yeah. It's interesting, isn't it? They keep changing time somewhere, no? It's crazy. Jo, někde mění čas, někde nemění, je to bláznivé. Tak jo. All right, so I'm really excited about this class. I love facilitating the Happy Mouth thing. We get to talk about everything that's up at the moment in the world, death and dying and health and happiness and money, and already the world is pushing us to look at these things in a big way. Já jsem nadšená, že můžu facilitovat tento kurz a je tam opravdu obsaženo všechno, na co si vzpomenete, ohledně zdraví, peněz, vztahu, cokoliv, čistění strachu a svět jde do bláznivosti a pro mě tento kurz je docela pomůže ve všem. Shona, and I have the same. In this class is everything included. It's so easy and very clearly in the manual. It's very, how to say it? Oh, I haven't got English word now. I just say it in Czech. Že to je všecko tom zahrnuto v tom manuálu. Máte tam všechno, co Shona řekla. Ještě navíc pro mě tedy to je takové velmi metodické, takže vím, že se vždycky tam můžu vrátit, můžu se dostat do toho místa, kde tedy si to chci jako vlastně vyčistit znova, pokud je potřeba. Tak jo. Thank you. That's because I wrote the manual. A je to proto, že já jsem tedy napsala ten manuál, ano, podle doktora Toma, for Dr. Tom, no, and then you did manual. Yeah. I wrote the manual because I've been a therapist of something, like a massage therapist since 1980. Oh, I didn't know that. Yeah. Já jsem byla masérka, terapeut od roku 1980 tak jsem napsala ten manuál přesně podle toho, aby to bylo přesně pro ty terapeuty, pro ty praktiky. And super. Like lots of you, like, you know, Reiki, Theta, all the different therapies, and I know you need a good manual for when you're working with clients. A víte, já vím, Reiki a Theta, healing a všecko, víte, potřebujete dobrý manuál, dobrou příručku, abyste se k tomu vždycky mohli vracet a je to super, že máte něco v ruce a že tam je, naleznete všechny ty body a tak. So, you know, wow. Here are the steps for regenerating teeth. Boom, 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 steps. Here are the steps for repairing a broken tooth. Boom, boom, boom. Máte tam teda body pro obnovu zubů a to je vlastně 1, 2, 3, 4, 5, 6. Je to tam v takových odstavečkách, všechno tam máte napsané. Potom třeba regenerace nervů, zase to tam máte jeden krok po druhém, metodicky, jak to máte dělat. Přesně jakoby návod. No, It's like a when you bake a cake or something, so you got everything point by point, yes? Exactly. So if to someone... Jako, když pečete koláče nebo tak. Yeah, you have someone on the table and you go, okay, tooth decay, right. Here's what I do. Follow the steps. Mm-hmm. Je tam třeba, když máte někoho, kdo potřebuje něco ohledně kažení zubů, tak teď si podíváte do manuálu, tam máte body, následujte tyto body a takhle přesně to tam máte napsané. Super. Yeah. Okay. Thank you. You look so thank you for your gorgeous time. Today. Look how beautiful you look with your colors and your yeehaw. Oh yes. Thank you. I started to wear colors. Hey, words is boring. Yes, že I know. Ráda oblékám věci barevné, protože svět nemusí být nudný. Super. Okay. All right. Moc. Bye everybody. Toodles. Ahoj všichni. Mějte se krásně. Okay. Stop recording.